Dobrý den, zdravím vás z jednoho z mnoha míst, kde voda spoutaná přehradní hrází vzala lidem to nejcennější, jejich rodné domy. Jsme na Vysočině a tady je podzim snad ještě o něco drsnější než jinde u nás. Časté deště skrápějí místní vesničky v hlubokých údolích a sluníčko se přes husté závoje mlhy k ním dostává jen velmi pozvolna. V jednom údolí už žádné vesnice nejsou, místo nich je tam přehrada. Nacházíme se v základové injekční chodbě nebo štole Virské přehrady. A Virská přehrada byla postavena v letech 1947 až 1957. První takové úvahy o tom postavit Virskou přehradu, ty jsou poměrně starého data, téměř 100 let. V roce 1909 byly poprvé prezentovány úvahy přehradu postavit. A v roce 1928 už byly vystaveny první takové projekty, ale projekt přehrady vznikl jako ten prováděcí v roce 1938. Řeka Svratka je bystrinný tok, čili horský tok, který má velký průtoky v zimních a jarních období a malé průtoky v létě. Proto se uvažovalo, aby zamezení velkých vod a nalepšení toku Svratky pod vírem, čili vybudovala se přehrada, která měla zregulovat průtok. Tak bylo to údolí neobyčejně romantické, neobyčejně krásné a ono celé tohle údolí vlastně bylo poměrně brzy, už na přelomu 19. a 20. století objeveno turisty. Toto místo objevil a označil jako moravské Meráno slavný Gut Jarkovský, předseda našeho olympijského výboru někdejšího. V roce 1941 způsobilo jarní tání katastrofální škody převážně v obci Víre, ale tato povodeň byla impulzem pro skupinu mladých inženýrů. V čele s Františkem Tomanem, kteří i přes zákaz okupantů začali projektovat přehradu. Díky připravenému projektu se pak výstavba rozběhla už rok po skončení války, přesně 14. května 1946 a stala se vlastně první velkou stavbou osvobozené republiky. Než se tady ovšem začalo stavět, žili v údolí kolem Svratky lidé ve dvou vesnicích, Chudobínu a Korouhvici, které byly lemované příkrými skalami a hustými lesy. Pro jeho krásu se mu říkalo Moravské Švýcarsko. Korouhvice byla obec o 24 číslech. Byla to velmi krásná obec v údolíčku. Moje maminka vždycky říkala, že Korouhvice je položená tak, jak malé dítě v klíně maminky. Tak v této chvíli se nacházíme u okna mého kamaráda a díváme se na zatopenou bývalou obec Korouhvice. Já jsem rodák z té Korouhvice a rodiče tady měli domek, na který se teď zrovna dívám, kde ještě zůstaly základy. Bylo tu dobře. Opravdu to byla obec, kde ten život byl takovej uspořádaný, takovej pěkný. My jsme byli všetci, byli jsme sousedi jako v malé vesnici. Bylo tu vše. Byl tu mlýn, byla tady hospoda. Byly tady různě řemesla, zedníci, tesaři, kováři, podkováři, stolaři, ševci dva. Krásně se zde žilo. Druhou vesnicí, která musela ustoupit stavbě přehrady, byl Chudobín. Ten se nacházel až na samém konci záplavy a jeho nedílnou součástí byla i část takzvaná Hamry. Samozřejmě, že jsem prohledával svůj archiv a našel jsem tady takovouhle zajímavou vyhlášku z roku 1945, kterou vlastně celý tenhle smutný příběh začal. Byly tam krásné louky, květnaté louky. V celé té krajině dominovala řeka Svratka, která byla neobyčejně čistá, neobyčejně pestrá, bohatá na ryby. A samozřejmě to lákalo turisty. Tam bylo nádherně. To se jako nedá vůbec zapomenout. V každé té vesnické chaloupce měli ti majitelé
jednu nebo dvě nebo i více svědniček, které pronajímali v letní dobu hostům z měst. Ač to byla vesnička, která měla pouhých 22 popisných čísel, tak tam bylo 35 místností, které byly pronajímány s celkovou kapacitou asi 135 lůžek. Takže si dovedete představit během toho léta, kolik lidí se tam vystřídalo. Bylo to daleko, daleko víc, než byl počet těch obyvatel toho Chudobína. Na břehu řeky Svratky kvete rozrazil. Na břehu řeky Svratky roste nízká tráva. Rád chodil jsem tam denně, koupal se a snil. Na břehu řeky Svratky kvete rozrazil. Chudobín byl velmi vyhlášeným lyžařským střediskem. V roce 1942 zde byl dokonce organizován i krajský přebor v lyžařských disciplinách. Tehdy to byly opravdu veliké, veliké závody, kterých se účastnilo desítky, možná stovky účastníků. Říkal se, že už přehrada měla se tady stavět za císaře pána, potom za první republiky a došlo na to tedy až potom po druhé světové válce. Vyměřovala se, ten zbytek se vyměřoval za protektorátu. Sám jsem zde chodil s trasírkama jako brigádník. No a nebyly z toho obavy žádný, protože se pořád čekalo na to, že ta Korovice se někde postaví. Mě bylo 7 let. Takže něco málo si pamatují, ale co se týká starších, tak ti to pochopitelně nesli docela těžce. Moji prarodiče ti se jako do poslední chvíle odmítali stěhovat. Zůstávali tam až do krajní meze, kdy ten barák už byl vlastně skoro celý zbouraný a jenom jedna místnost, v které mohli ještě přebývat. Až teprve 2 roky teda po mých rodičích a se přestěhovali sem do Dalečína. Někteří starí lidi tenkrát říkali, ta přehrada nikdy nebude, voda nikdy neteče do kopečka. Nedovedli si představit, že do toho údolí, do Korovice se ta voda natlačí. Tak v tom 46. roce udělal zájezd, dá se říct, okresní výbor, na okresní národní výbor, udělal zájezd do obce Litobratřice, která se nachází na Jižní Moravě, kde bylo po vysídlených Němcích mnoho domů volných a ty našim obyvatelům nabídli jako náhradu. Tak jsme tam jeli, Litobratřice jsme si prohlídli a můžu vám říct, že třeba moje maminka, když se vrátila, tak říkala, tati, jestli mě přestěhuješ do Litobratřic, já umřu. Já bez těch korovických kopců nebudu. V Chudobíně se na sklonku války odehrálo válečné love story jako vystřižené z pera hollywoodského scenáristy. Na jaře roku 1945 se pohybovali krajem němečtí uprchlíci z bombardovaných měst i provokatéři ve službách nacistů a také partizáni nebo parašutisté a mezi nimi anglický vojenský zajatec na útěku major Lawrence Gordon Gaze. Tatínek byl Angličan a už dvakrát utekl od Němců, tak oni ho zavřeli tady až v Moravské Třebové, aby nemohl utéct nikam. No tak zas utekl, on střihal ten plot a chodil v noci pořád, protože to je jasný, že nechtěl, aby ho zas chytli. A přišel do Chudobína. A tam je takový most a on přišel na ten most a tam byla mladá holka. Tak byl moc rád, to je jasný. A se ptal, jestli je čestná. A po německy. A ona náhodou taky uměla německy a odpovídala, že je to jako je čestný Čechě. Tak on říkal, no já jsem utečený major, Angličan, a já potřebuju pomoc. tak ona ho vzala dom a on byl tam, myslím, 6 měsíců. Ukrýval se přes 3/4 roku ve stavení pana Stejskala. Snažil se zapojit do odbojového hnutí. Ona znala nějaký ty partizány, tak ona ho spojila s těmi partizánama. Byl vyslán na takovou misi
vyhodit nějakou železniční trať u Havlíčku a Brodu. Tato akce vojenská byla plně úspěšná a při té zpáteční cestě nějakou nešťastnou náhodou došlo k výbuchu a on byl těžce zraněn. Potom znovu se dostal zpátky ke Stejskalům do Chudobína. A zde mu v tuto dobu velmi jaksi neocenitelné služby poskytla dcera pana Stejskala, paní Jarmila Stejskalová. Brzy po válce byl potom americkou vojenskou službou přepraven do Velké Británie. Ale za dva roky se vrátil do Československa a nejen jaksi s pověřením britské vlády, aby zastával funkci konzula v Bratislavě, ale i proto, aby tuto statečnou Jarmilu Stejskalovou pojal za svoji choť. To už však bylo v době, kdy chudobínští občané prožívali poslední měsíce života v rodné vesnici a práce na vybudování přehrady byly v plném proudu. Tyto filmové záběry nejsou autentické, ale pocházejí z filmu o výstavbě přehrady Vranovské, které je ta Vírská velmi podobná. Stavbu vodního díla notně ovlivnil únorový puč v roce 1948. Soukromé firmy byly znárodněny a tak celou stavbu dokončil pozdější národní podnik Ingstav Brno. Přehrada Vír je gravitační hráz o celkové výšce 76,5 metrů nad základovou spáru. Celková délka v koruně je 390 metrů, šířka v patě hráze je 55 metrů a šířka v koruně 9 metrů. Délka zátopy při plném vzdutí je 9,3 km a zatopená plocha je 223 hektarů. Největší hloubka je 68 metrů. Vodní dílo se skládá ze tří staveb. Kromě hlavní nádrže Vír 1 je to ještě takzvaná vyrovnávací nádrž pod hlavní hrází, která slouží k zajištění plynulých dodávek vody do vodní elektrárny, a 4 kilometry po proudu řeky Svratky ještě vyrovnávací nádrž Vír 2. Významnou skutečností, kterou se přehrada zapsala do historie, je změna jejího účelu. Původně bylo vodní dílo budováno jako víceúčelová nádrž. Těžba uranu na Bystřicku způsobila narušení spodních vod. Hledalo se řešení a našlo se ve Vírské přehradě, která byla z původní protipovodňové změněna na vodárenskou nádrž. Byla zde vystavěna úpravna vody a voda z ní zásobovala Bystřici nad Pernštejnem, Nové Město na Moravě, Žďár nad Sázavou a řadu menších obcí. Ten vlastní vyvlastňovací proces, který potom následoval, proběhl už vlastně v období po nástupu té totalitní moci a proběhl, bych řekl, velmi takovým tvrdým a málo lidským způsobem. Lidé začali pomalu opouštět své domovy. Většina korouhvických odešla do pohraničí, pár jich našlo nový domov v okolí a jen 5 rodin si postavilo domky kousek nad původní obcí. Obyvatelé Chudobína si naopak postavili domky v Dalečíně a jen pár z nich odešlo do pohraničí. Co však bylo pro všechny stejné, byl zločin na lidech zvaný měnová reforma. Já znám třeba jeden případ tady pana Ladislava Krištofa. Oni museli jako přednostně povinně zaplatit objekt, který získali v pohraničí jako konfiskát po odsunutých Němcích. Jo? Čili po zaplacení tohoto povinného poplatku, jim tam zůstaly ještě nějaké prostředky, které vlastně propadly, a za ten zbytek těch peněz si pan Krištof koupil motorku ČZ 125, čili za nemovitost v hodnotě 500 000 korun slabý motocykl. Ani se nemusíme potápět a vidíme, co z obou vesnic zbylo. Jsou možná hezčí řeky, mají větší třpit než tento teskný břeh, než temná řeka Svratka. A přec bych chtěl tu matko s tebou věčně žít. Jsou možná hezčí řeky, mají větší třpit, však ty jsi moje vlast, má věčná matka. Chodíval jsem se před tak 10 lety, jsem se byl vykoupat. Když už se teda moc nemůže, jestli to tam můžete dát, nevím.
Byl tady jeden takový horlivý příslušník SNB, který mě říkal, vy se koupete, a pán ne. Já jsem se byl podívat ve sklepě, jestli nám nehnijou brambory. Já tam můžu chodit. Vírská nádrž byla vlastně perlo Vysočiny. To navštěvovalo veškeré delegace světové. Z Brazílie, z Číny, z Sovětský svaz, Jižní Afrika a různé státy celé Evropy. Dokonce zasedalo na Vírské ve správní budově přehrady, zasedala Organizace spojených národů pro výživu lidstva a ochranu přírody. Bylo to v 69. roku, čili o Vír byl velký zájem. Všechno zlé je na něco dobré. Musím říct, že dneska s odstupem času jsem spokojen, že bydlím, kde bydlím, že tu Korovici mám sice zatopenou, ale mám ji blízko sebe. Já jsem měl trochu štěstí v tom, že již jako mladý kluk jsem si pořídil fotoaparát Flexareto. A její pomocí se mi podařilo zdokumentovat vlastně ty poslední léta existence Chudobína. A tak skutečně asi po roce a půl intenzivní práce se nám podařilo vydat tuhle knížku. Myslím, že se nám docela podařilo zdokumentovat v této knize nejen ty přírodní krásy, život lidí, ale i ty osudy, i ty zatopené osudy, které jsou s výstavbou Vírské přehrady spojeny. Za těch více než 55 let se Vírská přehrada nádherně začlenila do zdejší krajiny a stala se neodmyslitelnou součástí Vysočiny. A už jen posledních pár lidí si pamatuje, že na jejím dně kdysi žili ve dvou krásných vesničkách lidé, kterým se každý podzim převalovala mlha nad hlavou a sluníčko k nim mělo cestu značně stíženou. Děkuju za pozornost, mějte se krásně a na nějakém dalším vodním díle zase naschledanou.